Proč jsem zase tady? K sakru, co si myslí, že zde najdu? Vždyť už to vím, jen mráz, hlad, žízeň, strach, zoufalství a bolest. Umírají mi zde kamarádi i přímo před očima, přesto lezení miluju, tu svobodu pohybu, krásu pro oči, vzpomínky. Však vraťme se na začátek. Letošní rok vlastně pro nás a pro celý svět byl zvláštní, specifický. Doba je taková, jaká je, prostě ty omezení s tím covidem jsou samozřejmě nepříjemný, ale není to nic, co bychom nezvládli. No a naštěstí se objevila taková malinká skulinka, kdy se pootevřely dveře pro vstup do Nepálu. A využili jsme ho na maximum. Ještě když jsme tam přijeli, tak pěkně to tam žilo, všechno pulzovalo, ale už jsme měli echo, že přijde ten tvrdý lockdown. To curb the spread of coronavirus, the Nepal government has suspended both domestic and international flight services until May 14th. To neštěstí, který vlastně na mě působilo a vlastně bylo takový spíš až překvapivý, tak to je to, že přiletíte do místa, který znáte, je plný ruchu, kde má být spoustu lidí, troubící, jezdící proti směru, tam, kde nemají, no prostě mumraj a najednou to tam není. A to je opravdu takový zvláštní pocit a měl jsem spíš takový tesk. Jo, my jsme prostě přilítli do toho Katmandu, teď jsme to prostě kvapíkem hrnuli, aby jsme odtamtať vypadli co nejrychlejc do Lukly. To se nám podařilo vlastně bezprostředně za náma se hned ty vrata zase zavřely a přišel tam úplně totální lockdown. Měli jsme štěstí, že jsme to všechno stihli. V Lukle začínají ty pravý Himaláje. Už jenom ten přílet na to srandovní letiště má svý kouzlo. A pak to všechno začne. Musí se najmout nosiči, rozdělit bagáž na tu, co půjde s váma, která na vás bude čekat v basecampu. Je toho dost, ale to vlastně pomine a pak už je to takový to natěšení, že před váma už jsou jenom ty hory a už cítíte, že jste na startu. Pro samotnou aklimatizaci pod Barunce jsem si vybral nakonec trek, ne čekání někde v basecampu. Takže jsem si řekl, že oběhnu vlastně ten centrální Himalaj, jakožto vlastně za prvý nádhernou procházku a za druhý opravdu to splňovalo přesně ty atributy, co jsem potřeboval. Představa, že 14 dní z mýho krásného mladého života strávím tím, že budu někde pochodovat, to pro mě teda bylo peklo. Himalaj je místem setkání a ani teďka to nebylo jinak, protože jsem se tam potkal se svýma kamarádama, s Honzou Trávníčkem, naproti mě šel Zdenda Hák, Háček. Když jsme potkali s Děndu a Banána v nějaký bohem zapomenutý knajpě, to bylo samozřejmě silná chvilka. Podařil se jim krásný, odvážný prvovýstup. Kang Fung! Děkuji ti, kamaráde! Ale Kang Fung Shar! Zprávy aktuální ze shora o situaci, to znamená o sněhové pokrývce, o počasí, který ten rok zatím nevypadalo moc jakoby příznivě. Sníh je tak úplně na hovno, že je krusta a pod tím je cukr. Takže na šutru to vůbec nedrží a ještě se v tom blbě jde. Ty vole, v tomhle by snad neuměl jezdit ani Robin Kaleta. Zaznamenává v té hlavě a začíná hodnotit, jaký to asi bude, až dorazíme pod stěnu Barunce.
Já nejsem moc tvárná osobnost, ale když se koukám dozadu, tak po přečtení knížky Míry Šmída ze života horolezce jsem si řekl, že tohle bych si fakt chtěl zažít, fakt si to zkusit. Pamatuju si, že jsem ji četl tamhle ve Zlíně na atletickém stadionu a najednou jsem si říkal, že prostě to pravý dobrodružství bude asi někde dál, než dokola toho oválu a zůstalo to pro mě obrovskou inspirací, takže tady prostě v tom Namche Bazaru, kde ty kroky toho Míry vedly, když vlastně putoval pod ten svůj kultovní prvovýstup, který se mu podařil na Alma Dablam, tak se mi to zase vrací. Pokaždé, když procházím centrálním Himalájem, tak je to pro mě taková pokladnice vzpomínek. Když jsem lezl na Kyazori, nádherný kopec, takový špičák. Stál mě 2 pokusy, než se mi povedlo nahoru vylízt. Nakonec se mi to povedlo se Zdendou Háčkem. Zdendal přichází na vršek Kyazori. Absolutně groggy. Ale je to... Na těch 6000 bývá. Je to doma, mami! Jsi dobrý. Jsi dobrý, ty šulina. Či Kyashar, který zdobí vlastně taky údolí naproti Merapíku. Na Kyashar jsem dělal vlastně 3 výstupy. Z toho jenom jeden byl úspěšný a to byl v roce 2005 s Honzou Dudlebským. To jsem já, to je jedík. A tohle je za náma. To je hrozná kusa. Jdeme do piči. Čau. Nebo v údolí Hunku, kdy před váma se objeví obrovská stěna Chamlangu. Mára to mastí a za ním již je vidět náš cíl přímo nad hlavou, naše vybraná linie na... Chamlang to je pro mě sen, který se opravdu zrealizoval a zrealizoval se až po 20 letech a povedla se mi vyrůst v roce 2019 se Zdenkem Hákem. Běží, teďka. Běží. Tak. Živelný dříně. Tady zvukem na vršku. Čankamanga. Chamlangu. A celý Himalaj pod náma. Když jdete cestu, tak se trochu bojím. Já se bojím furt. Já se bojím furt. Tak to jsou vzpomínky pro mě, kde se povedlo vylízt na vršky a nejenom, že jsem tam vylezl na vršky, ale vzpomínky i na ty parťáky a ten boj, který jsme tam museli odvízt. V centrálním Himaláji lezou lidi už desítky let a za tu dobu se tady podařilo kupa krásných prvovýstupů a já mám obrovskou radost, že mezi těma super prvovýstupama je i nespočet českých. Při pohledu na tyhle nádherné kopce cítím hrdost, protože Čechoslováci a Češi zde udělali spoustu úžasných výstupů, jak na ty nižší kopce, tak na ty nejvyšší a byli součástí toho himalajského dobrodružství. Konečně se před mnou otevírá západní stěna Barunce, kopec, který já dobře znám, s tou obrovskou stěnou a samozřejmě tohle očekávání, na které jsem se těšil, je spojený zároveň i s obavama, v jaké kondici i ta stěna samotná bude. Bude tam do sněhu, bude tam do sledu, anebo to bude špatný a nedá nám to vůbec šanci do toho nastoupit.
Náš základní tábor to byla ryzí romantika. Ledovcový jezero, písčitý pláže a to celý vlastně na kulise Barunce, takže velká paráda. Samotný výstup na Barunce ten zrál několik let. Je to už vlastně dlouhodobý sen a teprve v tuto chvíli dozrál do svého plnění. Ale takový trochu tragikomický na tom bylo, že z té naší západní stěny Barunce pochopitelně byla nejhezčí, ale přiznám se, že s ní šel docela strach. Než jsme vůbec vlezli do stěny, tak jsme v podstatě skoro 14 dní seděli tam na břehu toho jezera a koukali jsme do té obrovské stěny. Byl jsem zaskočen tím pohledem. Ve spodní části stěny chyběl úplně sníh, taková ta náběhová rampa, vlastně víceméně byla jenom skála a nějaký proužky ledu mezi tím, vypadala šedivě. Ta střední pasáž, kde měly být sněhové pole, kudy jsme měli prolízt doleva pod vrcholovou část, tak na nás se blištil led. Věděl jsem, že to bude tvrdý boj. Ta horní část, ta už byla téměř beze sněhu a koukala na nás jenom čistá, taková žlutavá skála a to jsem věděl, že bude průšvih. Dobrý, jsi zlatá, děkuji ti moc. Tak hele, pusa, čau. Čau, Alenko, děkuji moc za zprávu, čau. Přesateli dorazí od Alči předpověď na následující dny a nevěštilo nic dobrýho. Nerad zevlím v základním táboře. Nemám rád ten klid před bouří, kdy čekáte na možnost konečně nastoupit do stěny. Takže hledám každou možnost rozptýlení. Když jsem vláčel lyže do Himalájí, tak se mi kamarádi smáli, že to je hovadina, že to není dobrý místo pro lyžování. A já si myslím přesně pravý opak. Centrální Himalaj nabízí obrovský potenciál pro extrémní lyžování a já se strašně těším, až ho využiju. Nakoukal jsem si tam nespočet krátkých směrů. Bohužel tady při té naší akci tomu nepřálo štěstí, takže jsem si zalyžoval jenom na takovým malým kopečku za základním táborem, ale i tak to bylo super. Romantika Basecampu, která je naplněná smíchem mých kamarádů, nese tu správnou atmosféru na následující dny, kdy budeme strádat. Nicméně zároveň se mi honí hlavou i vzpomínky na moje kamarády, kteří tady byli před lety, kteří vstoupili do stěny, do stejného směru, kudy chceme vylízt a už se ho tam tu nikdy nevrátili. Do dneška nikdo neví, kde jsou, nicméně po nich zbyl poslední vzpomínka a ta je vidět do dneška uprostřed stěny v podobě stanu. A to je věc, která mě na druhou stranu trápí a zároveň dělá i ty obavy z těch následujících dnů. Samozřejmě, čím díl jsme čekali v tom základním táboře, tím úměrně vzrůstala i ta moje nervozita. Ta nervozita nepramenila ani tolik z toho, z obavy z nějakých těch eventuálních problémů, které nás počas toho výstupu budou čekat, ale měl jsem strach, že třeba to dobrý počasí vůbec nepřijde a my ani nebudeme mít šanci odstartovat do toho našeho závodu. Máme dobaleno, v hlavě pořád probíhá myšlenka, jestli jsem na něco nezapomněl. Zároveň se koukám na stěnu a snažím si zafixovat ten pohled a detaily, protože jakmile se zaboříme přímo do stěny a budeme líst, tak ten pohled se ztrácí a musím se fixovat pouze na ty body, které jsem si vytyčil předtím. Na
Nastoupili jsme, proběhli jsme ledovcem pod nástup a to, co jsme si mysleli, že urazíme za pár hodin, tak se začalo výrazně protahovat a začalo nám to dělat výrazný problémy. Ten postup byl komplikovaný, zdlouhavý a i svým způsobem nebezpečný, protože jsme museli kličkovat obrovskýma trhlinama, nad náma prostě se šklebily seráky a ještě k tomu se horšilo počasí. Jo. Takže my vlastně, když už byla totální tma, vánice okolo nás hučela už dosti svižně, tak jsme nouzově postavili stán, naskákali jsme do něj a zalehli jsme s přáním, že snad to ráno bude lepší. Další den přišlo zklamání, protože naše rychlost nástupu pod stěnu, odkud jsme už mohli začít líst, byla víceméně tragická. Došli jsme tam někdy po 10. hodině, což je pozdě, aby jsme byli schopni za ten den urazit úsek, který jsme měli vytyčený. Čili jsme museli otočit a zašli jsme jenom kousínek nazpátek po takovej ledový sérák, který nám dělal tam střechu. To místo bylo moc sympatický, připomínalo mi Smitkovu spáru na rakev. Druhý bivak. Druhý biváč. Tady ale bude dobrý. Králku, startuje. Třeba na startu. Možná mě trošku znervozňovala skutečnost, že už jsme 2 dny na cestě a teprve jsme se dostali do místa, odkud, kde začínalo to vlastní vážné lezení. Úsek prvních metrů byl hodně tvrdý led a už jsem věděl, že všechno následující bude jenom horší. A to se i později potvrdilo. Vlastně takovou tu strmou, až možná lehce převislou ledovou pasáž, tak vlastně jsme se vyhoupli a konečně jsme viděli tu obrovskou západní stěnu Barunce, která tam čekala na nás. My jsme ukosovali dílku za dílkou, tak jak už jsme to měli nakoukaný, tak prostě toho ledu bylo pomálu, vesměs to byl prostě takový ten odmítavý black ice, kterýho se jen neochotně zakusovaly ty naše mačky. Místama jsme to kombinovali se skalním terénem. Ale zase se našly místa, kde byl třeba firn nebo ten led byl měkčí a ty nám umožňovaly rychlejší postup. Takže jsme v tom prostě korčulovali tak zprava doleva, hledali jsme nějakou tu nejpřívětivější možnost průstupu tou stěnou a získávali jsme metr za metrem. Vytyčili jsme si, kam dolezem za ten den a je to daný vždycky z nějakého poměru té stěny, kolik vlastně dní chceme strávit v té stěně. A samozřejmě z logiky věci co nejméně.
čas toho výstupu mi bylo jasný, že prostě během toho prvního dne nedokážeme dostoupit těm firnovým polím, který jsme si nakoukali a kde jsme plánovali ten náš první bivak. Což samozřejmě jakoby nám na té veselosti nepřidávalo a když už vlastně to slunko tam mizelo za ten protější vrchol, tak bylo na čase hledat místo, kde uložíme hlavu. Škoda, že nekouříme, protože ty vole, to zlý bychom si mohli balit do cigár, ty vole. Na hovno, vole, tady ty vole zemní a výkopové práce, ještě ve výškách. Nějak to dáme. A to je krásný, strašidelný na těch velkých horách, že vy si to nějak rozmyslíte a pak ta realita je jinde. To jsem myslel, že větší peklo než ty moje garzonka není. Tak jeden pekelný bivák máme za sebou. Nevím, kolik jich ještě bude. V každém případě jsme ho nějak přečkali. Rádi, toho nevidíte. Tady kavaří. No, máme tady velkou kuchyni. No, je to opravdu 0+1. No a jdeme dál zase do boje. A to zatím vše z raportu. Nejdřív nás čekalo několik takových pohodovějších ledových dílek, ale pak bylo nutné přehoupnout se do nepříjemného skalního hřebínku, zejména ten přechod z toho ledu do toho labilního skalního terénu byl vcelku dramatický. Čtvrtý den ráno a druhý den ve stěně nás čekalo dohnat ztrátu z předchozího dne a znamenalo to dolíst těch 100 metrů a pak prostoupit šikmo doleva přes ledové plotny. Ty ledové plotny byly už vidět od spodu z basecampu, že na nich je sytě modrý led a to znamená vždycky velký boj. Jen pro představu, samotný modrý led znamenalo do něho několikrát seknout do stejného místa cepínem, aby se tam zasek. To též platilo vlastně i o mačkách. A průlez naštěstí byl možný díky tomu rychle, díky tomu, že jsme mohli jíst paralelně. To znamená, oba dva jsme stoupali a jenom mezi sebou nechávali jištění. Ten den uzavřel se pro nás šťastně. V jednom takovém ledovém žebru jsem zahlídl krásnou jeskyni. To je požehnaná jeskyňka. Museli jsme věřit, že to s náma celý neuletí, nicméně to bylo nejlepší místo, které jsme v té stěně mohli v tu danou chvíli najít a našel se nám tam celý stán. Mohli jsme se dokonce i docela relativně dobře natáhnout a vyspat.
naše jeskyní ráno bylo moc milý, přivítalo nás sluníčko. Začalo to dlouhou, nekonečnou, fakt asi prostě bezmála 70 metrovou dílkou. Najednou se tam objevil pás už skal a náš postup se výrazně začal zpomalovat. Do toho začínaly se mračna stahovat a já jsem už viděl, že se blíží změna počasí. Tady se začalo odvíjet takový jedno z našich lezeckých dramat. Vlastně šlo o to, že Mára se najednou že musel přehoupnout z toho ledu do té skalní bariéry a tou se prostě začít prokusovat. Snažili jsme se to prolíst, co to šlo a co nejvejš, aby jsme se dostali přes první takový skalní pás do koutu, který vede až vlastně směrem už potom k vrcholu. Já jsem možná absurdně nějak doufal, že už pomalu se to bude chýlit ke konci, ale tady jsem věděl, že nás ještě čeká moc dlouhý a napínavý dobrodružství. Po prolezení z toho skalního pásu jsme se snažili dostat do žlábku, který byl vlastně už takový propojítko s tím vrcholovým hřebenem. Nicméně počasí už bylo opravdu nejenom to, že se zatáhlo, ale začalo opravdu vyloženě z toho nebe sněžit po takových malinkých ledových kuličkách, já tomu říkám antiperle, a sypaly se stěnou a nezbývalo než najít co nejrychleji zbývat. Poslední den lezení ve stěně byl vyloženě průšvih. To lezení bylo opravdu těžký a já jsem si poprvé zažil to, co je sportovní fandění. Když Mára nastoupil do své dílky, tak jsem mu držel palce, nahlas jsem ho pozbuzoval, protože jsem věděl, že když on to nerozlouskne, že budeme fakt v prdeli. Napíšu, Máro, napíšu. Když to kurva někdy skončí, tyhle. Skalní bariéry byly za náma, už jsem cítil ten vrchol. Mastil jsem, co to šlo, finišoval jsem, hnal jsem se až na ten hřeben a konečně to všechno skončilo. Už nebylo kam dál stoupat, já jsem se tam převalil, za nic jsem se nezajistil, protože to nešlo a začal jsem tahat to lano, aby Mára lez za mnou. Na jednu stranu jsem z toho měl strašnou radost, že nějaká ta dílčí část téhle anabáze končí, ale čím víc jsem si uvědomoval to prostředí kolem sebe, tak jsem si říkal, že to není dobrý, že jsme v prdeli. Včera jsme prolezli severozápadní stěnou Barušky, no a vyškrábali jsme se na vršek tady s Ráďou
ale bohužel nás zachytlo hrozný počasí. Nevím, jak dlouho ještě to tady budeme muset takhle přečkávat, no ale v každém případě jako moc veselo není. Ještě dodatečně, protože máme vrcholový foto, tak takhle vrcholový stán teda aspoň. Vrcholový záhrab už poslední. Záhrab, no. A nevím, kolikáte je to 6. bivák? 7. 7. bivák. Já mám do tolika píš. Takže to je to dost. No, to jsem ještě nikdy nedělal, takovýhle. Tak všechno musím jít poprvé. Smak. Přišla zpráva od Eleny na satelit a tam ukazovala vlastně ty nejhorší, nebo potvrdila ty nejhorší obavy. A to znamená, že na dalších 5 dní, že to počasí bude špatný, bude stejný, jako je teďka a ještě se bude zhoršovat. Po 10. dnu hoře. Je to vypadá. V hlavě. Ano. Tak v hlavě jsem měl pochopitelně zmatek, do kterého se vloudila i celá řada takových černých myšlenek. Věděl jsem, že prostě nám nikdo nepomůže, sestoupit musíme sami, zároveň jsem si uvědomoval, že ta situace, i když se počasí zlepší, tak bude hrozit extrémní lavinový nebezpečí, že hřeben je strmej, ale nikdy jsem nepřestal věřit v to, že to dobře dopadne a že určitě do toho dáme maximum. Zoufalá rozbra. Zoufalá. Tak ještě jednu stát a pak už to nevím. Pak už se nechme. Vyčusnovačka. Máro, poslední, co máme, jo? Ale tak. Se ti bude chutnat. No, zlatý ty ovce.